svém kanále Chali RC. Dneska jsem chtěl natáčet s modelem Toyota FJ40 od firmy FMS, ale při skoku nebo při sjezdu tady z toho kopce se neměl nastavenou brzdu a model mi vlastně nekontrolovaně sjel a skočil z asi 20 cm výšky a při tom dopadu vlastně se ulomil zadní tlumič, který je vlastně z plastu. To můžete vidět tady. A nezbyde nic jiného, než prostě jít domů a objednat nový náhradní díl a opravit to.